Zdravím všechny, tady Tomplay, vítejte u dalšího videa. A vítejte u dalšího videa na hru jménem Mech Arena. Bez dalšího zdržování vrhneme se do hry. Jak můžete vidět, je tu hodně změn. Jsou tu piloti a tak, já už mám na dvou robotech piloty, na mých dvou nejoblíbenějších samozřejmě. OK, tahle mapa zpamatuje jenom dva proti dvou, ale když už, tak se vrhneme tahle mapa. Já ji neznám, já ji mám poprvé v tomhle game modu. Takže nevím, jak moc střechy tam je. No, tak to jsme trefili velký špatný. Můžem vylézt někam? Asi ne. Dal jsem dobrou trefu tam tomu typkovi. Tak. OK. Tuhle mapu neznám tak dobře. Takže budu doufat, že prostě nejsou pod střechou. A že nezdrhnou. Jo, mám kill, to je dobrý. Ale trochu se bojím, že se k nám dostávají a prohráváme. A ten není pod střechou. Jo, dal jsem dobrý poškození. Ten dostal. Další kill, ale dost prohráváme teda. Jsem dobrý poškození. Dobrý kelly. Teda, no, dva kelly. Ale to není nějaký permoc, takže hej. Další docela ucházející poškození. Ale jo, tohle nejspíš prohrám, no. To nezjíčí na nejlíp. No, tak tohle byla na prd střela. Ne, nebyla další kill, super. Já si ji klidně vezmu. Já si ten kill klidně vezmu. No, tahle mapa se mi zatím moc nelíbí. A nejsem úplně rád, že dali další ty trojkový mapy, protože ty nemám úplně nejradši. No, tak to nebylo dobrý poškození. Jako žádný. Tak. No, taky žádné poškození. A už to začínáme trochu dorovnávat. To je dobrý. Jsem si myslel, že prohráme. Ale posledních těch pár salv se mi moc nepovedlo. Tak, teďka, tahle. Jo, dobrý poškození, ale ne. Jsme tu jenom dva. Tak jsme prohráli. Ne, spavnulo se nás tam hodně. Tak pojď. Oh, come on. Zrovna taková smůla. No, jsem sám. No, tak první hra úplně nejlepší není. Ale to je moje typické štěstí prostě. Vážně, blbý štěstí je moje typické štěstí. Takže, hej. Jenom jedno video se mi povedlo mít žádnou prohru. No, tak. Tak si vezmeme artillery bota, protože na téhle střeše, teda ne střeše, ups, na téhle mapě nejsou žádný střechy, já teď jsem to řekl správně. Takže na tuhle mapu je perfektní. A na tamtu jsem nevěděl a vypadala jako, že je tam málo střech, tak jsem si vzal robota. Není tam moc dobrých pozicí. Další mapa, kterou nebudu mít rád, super. Dobrý poškození. Tak, počkáme chvíli. Mimochodem ty piloti, jak jsem to tak pochopil, tak dávají bonusy. Pokud víte, nebo jste se dozvěděli něco jiného, tak mi rozhodně napište. A kill! Haha, tak tohle byla dobrá druhá slova. A zase prohráváme. Ano. Počkej, co? Jeden bot je nezabraný. Počkej, co? Tamten? Prostřední. A dobrý poškození, ale... OK. Taky má mortary, akorát dva. Ten už je nazbíral. Ne, já jsem střelil na špatný. OK, tak jsem dal dobrý kill. I když...
absolutně nechtěně. Tak. A dobrý. Poškození. Tak se ho zbavíme, aby tam už neotravoval. OK, dobrý poškození, ještě jedna salva. Nebude down. No tak ho někdo vezme za mě, nevadí. No, ale aspoň assist mi to mohlo dát. Ten to schytá. Jup, kill. A tam velký poškození. I poškození se počítá, takže to je nice. Oh. Tak to se nepovedlo. No, tak. Teď se mi povedlo dát můj abilitu. Aha. To bolelo. Tak, nezdrhneš. Ha, další kill. Tam ten je taky tuhej, super. Tak tohle zase vyhráme, ne? Další týpek. A dal jsem kill. A tohle zbombarduju. Jo, zbombarduju. Ochutnej svoji vlastní medicínu. To bylo poškození. Aha, assist. Jeho vlastní medicína se mu teda nelíbila moc. Ale. Pro. Tak to moc pro nebylo. Ještě jak tam doletěl ten můj bombard, ale on instantně umřel. OK, 5 killů největší. Nejlepší jsme a 0 a smrti. Tohle je dobrá hra. A taky hodně poškození. XP pro mě kámoše. Hromada pointů. Nebo hromada věcí splněných. Sice nejsme nejlepší z týmu, ale máme nejlepšího robota. A jenom jsme o 2 killy horší, takže... Jo, ta předchozí hra, jasně. Takže tady si vyzvedneme tohle. Si tady vyzvedneme tyhle věci. Mimochodem toho nového robota, ten není pro mě... Nemá prostě dostatečnou energii, aby mi sednul, jinak bych na něj dal snipy a ten overdrive je dobrý. Jsem málem zastavil natáčení. Ale prostě ta energie ho pro mě, jak to říct, vážně, a jo tady, prostě odendá z mých oblíbených. Jinak ta abilita je dobrá a je rozhodně kreativní. Tak. A ještě něco? Ne, tak se vrhneme do další hry. OK, jedna prohra, jedna výhra, zatím to ujde. Každopádně. Tahle hra nebyla tady dlouho. Jo. Docela se divím, měl jsem ji v plánu natočit už několikrát. Tahle mapa je dobrá taky na artilérii. Ale na většinu si beru snipy. Na tom, co jsem nevěděl, ale už vím, že si na tom tu beru snipu. Ale tahle mapa má, jak jsem řekl, hodně málo přístrojů, i když taky docela. Tady je to tak nějak 50 na 50, většinu si beru snipu, ale občas si beru mortar, ani nevím, proč jsem se ho teďka vzal. Já jednou jsem si vzal na moji oblíbenou snipící mapu omylem tam mortar jako prvního robota. A teď. A tak to se mi nepovedlo a super, jsme pod obřím útokem, to není dobrý. A já jsem pod střechou. Aha, kill! Oh, sorry. Ale já jako vážně mám pocit, že mám na sobě napsa. Ano, terč. Velký poškození, ale jdou to zabrat. Co to jako bylo?
No, na mě si pál tady. Jsme pod střechou. No, tak to zaletělo do toho obřího nanuku, to není dobrý. Jako já se snažil to obránit, ale sorry, proti armádě nic nezmůžu. Jednoho robota jsem vyřadil. A Renovi mu dal velký poškození. Jednoho robota, který útočil na ten point, jsem vyřadil, ale... Nemůžu vyřadit všechny. Come on. A kill. Vyplatilo se počkat. Ale jako na začátku nás dost rozdrtili a drtí. Jako hodně. Nelíbí se mi to. Help? Ne, nikoho nezajímá. Ha? Já jsem tu, hej. Nikoho to prostě nezajímá. Kej? Ten toho má vymat. What? Ale no to... Oh, nenávidím tyhle bugy, kdy prostě... Hele, on je tady přímo přede mnou. Ne, letím někam jinam. No. Tak to jsme prohráli. Tyhle piloti jsou podle mě změna k horšímu, protože někteří hráči mají pak ještě větší nevýhody. Prostě můžete tady mít pilota, jo? Máte tady věci, můžete upgradeovat. A takovýhle věci, jo. Já mám na tomhle missile damage. Na tomhle je to. Jo, prostě damage a tak. A auto damage, takže docela ujde. Ale byl bych radši, kdyby tu prostě nebyli. Protože tyhle bonusy já nevím jak vám, ale prostě mě nepřijdou dobrý. Nebo ne, že nepřijdou dobrý, prostě mi přijdou nevyrovnaný proti některým hráčům. Každopádně vrhneme se do další bitvy a ještě zjistím, jak přesně ty piloti fungujou. A tak, ale pořád, radši bych je tady neměl. A moje oblíbená snipící mapa. Je to takový, Takže, ještě víc nevyrovnaný je to podle mě. Tak, podle mě bylo předtím, super, teď jsem moc ran nedal. No, tak tohle byla teda hrozná salva. Aspoň máme hezkou barvu na mém robotovi. No, neučím se s nima, vyupgradu si je. Come on. Proč má tak pomalý reagování? Super, dal jsem dobrý poškození a teď se stáhnu radši. Jo, zase dostáváme vyrektěno. Ale to je můj lak. Jedna výhra, 1000 proher. To. Jak to? Počkat, co? Vy to tak nemáte? Ha, závidím. Protože já to tak mám. Já to tak mám opravdu často. No jenom prostě, jo, 7 kilů, když jsem hrál ještě mimo kameru, tak 7 kilů prohrá. To co? Další prohrá. Doopravdy.
nemilujete to, když se vám tohle děje. Já to totiž nenávidím. Ale tohle se mi děje prostě klasicky. Je to prostě otrava. Že prohli jedna výhra, to je prostě u mě normální. Až to vem to. Protože i když dám dobrý skóre. I když dám dobrý skóre, tak prostě je to jedno. Tak prostě prohrávám. Jako kdyby to bylo, jako jedna výhra, jedna prohra, tak OK. Ale jako no, rovnou. Hromada enemáků. A bombard. O, jasně, dám mu miniaturní poškození. Jako, nechcete sem zavolat rovnou Airborne a všechny meky, který máte v týmu, protože to se mi děje. Oni sem vážně chtějí. Proč? Vždyť se rozbijete svoje vlastní meky. Vidíte, jak dostáváte přes držku? Oh, oni vážně dostávají přes držku. Jo, ty hry jsou mnohem méně vyrovnaný. Tak. A byla to jenom malenká chvilka. Jo, někdo? Já tam doprostřed nechci. Nebo... jo, přesně tohle. Jo, za chvíli jste smazaný. To jako, když jste veprostřed. Mi právě došel zase v tom nejhorším. Tady mám málo HP. A žádný kill, okej. Zatím se mi moc. Vůbec nedaří. No, tam mi ani nedá asist. Super. A teďka my dostáváme přes držku zase pro změnu. Jako, proč ne? Mě baví v uvozovkách prohrávat. Neustále. Help. Jen dostal smazáno. Ale my vyhráváme. Okej, tohle. Máš skoro se najednou vylep. Jak zmizel s těma laserama? Počkej, co? Tyhle lasery nemají... ani náhodou dávat takový poškození. Ale ne. Co? Kolik mu zbylo? To bylo nejvíc unlucky. Kdybych ho jenom sejmul. Tak bych měl 4 kily, ale na tohle bych neměl. Ten nejlepší se doopravdy zaslouží. OK, ale tohle je všechno pro tohle video. Pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale pokud jsem se to změnit, doufám, že nebudete teda dávat dislike kvůli tomu, že jsem mockrát prohrál. Brže, to neovlivním. Ale pokud to budu moc ovlivnit, tak se to pokusím změnit. Taky pokud se vám video líbilo a líbí se vám moje tvorba a nechcete zmeškat žádný video, dejte like a dejte odběr a zvoneček. A pokud chcete vidět z téhle série víc, tak pokud dáte 3 lajky, tak natočím další díl z téhle série mnohem dřív a natočím jich jako víc. A
Taky pomocí tohohle nového systému, pokud nevíte, tak se budu rozhodovat, jestli nějakou sérii budu točit, nebo jestli nějakou sérii nebudu točit. Budu to říkat na začátku videa, ale teďka nejsem úplně zvyklý a mám hodně práce, takže pokud to chcete rychleji a chcete těch videí líp, tak pokud dáte 3 lajky do týdne, tak natočím toho víc. Každopádně tohle bude pro mě všechno, tak čus.